Plzeňský kouč Pavel Vrba i na půdě Manchesteru City jasně prokázal, že kdyby nebyl trenérem, mohl by se klidně živit jako navigátor. A hráči na jeho důrazný hlas dokázali reagovat. Ať už při krocení důrazu v souboji na hranici pokutového území, nebo při odhadování ofenzivních plánů soupeře. Pokud se nechali při rozehrávce Plzeňané zavřít, okamžitě přišla výtka. To samé platí i pro ukvapenou rozehrávku. Adresátem pokynů byl především veterán Pavel Horváth.